vůbec nevím, co mám dělat, co mám teď udělat. Já vážně nechci, abys mě opustila, prosím, Jano, neopouštěj mě. Prosím tě, kurva, Jano, neopouštěj mě. Čau. Prosím tě, ty neklepeš, nebo co? Přijdeš někam? To si děláš prdele, jako to je práce na scénáři. To je prdel právě. Ty také dostaneš babilosti svůj díl. Nechci mít s vámi práci. Když jsem tě plácnul přes zadek, tak si stěžovala, že se k tobě chovám jako zvíře. To je pravda. Blíží se pás! Drží se jenom stejný trasy jako my. Kdyby jsme z ní včera neuhli. Není nemocnej, ani není zrůda. Víš, co to je? Ty, to už jsem dlouho neviděl, No to je kunda. Jsou jako my. Chudý Boromír House s 2 pilsnerama v ruce připravuje vle poslední večery páně, protože jestli si myslíš, že ta Megera, tvoje schizoidní kamarádka z dětství, kterou byste si taky mohli dát nějakého Francouzáka, jestli ta vole je klidná, ta si jenom teďka dobije vaterky a pak toho Magora bodne vole nožem do krku a vidličkou do prdele, ty se těma příborama zabijou totiž. Je to štít, štít! Připomíná svým tvarem horské obry! Zvědavě, k čemu je ten futrál, pane dobrý? Oh no, don't be too hasty, my friend. Better to let something like that breathe. Nebroj. Bazep! Širák. Holínky, kalikové náprsenky, služební frak, naprostě úžasné. 10, 9, 8, 7, 6.